Čau lidi, tak jsem tak nedávno prohrabával starý sexy youtubery a zjistil jsem, že... Počkej, prohrabával jsem starý sexy youtubery, to zní trošku divně. No nic, prohrabával jsem je a zjistil jsem, že je pořád tak 4-5 slavnějších youtuberů, který jsem ještě neopravoval, tak jsem si řekl, že obnovím tuhletu sérii a natočím pro vás ještě jeden díl. Tak jo, let's do this shit. Tak a jako první pán na holení přijde... Martínek! Když vidím tady jeho drsnej výraz, tak Martínek tomu moc nesedí. No nic, tak co s tomu provedeme, Martine? Tak jo, tak nejdřív bych nějak spravil tu ruku, že mě strašně irituje, jak tady prostě ta... Tak já si něco musím udělat. Tak... Není to úplně nejlepší, ale aspoň něco. Tak co s tebou provedeme teď? Mně se líbí, jak má tu berle, že bych tam místo toho dal něco jiného, akorát nevím co. Tak to myslím, že bohatě stačí. A já jsem si říkal, jak on jako se tváří tak strašně drsně, jako prostě cool, tak z něj uděláme takovýho mín drsnýho. Martine, prosím tě, až mě potkáš na nějaký akci, tak mi neubližuj. Tram-ta-da-da! Uděláme z něj super koledníka. Já bych prostě z něj chtěl udělat nějakého roztomilého koledníčka, tak co mu musíme dát teď? Tak něco na hlavu, nějakou jako dětskou čepičku nebo něco takového. Tohle je úplně přesně ono, co jsem potřeboval. To je přesně. Prostě jak má tu čepičku a k tomu ten výraz jako... To je spíš pedofilně než jako roztomile. Tak co bychom mu udělali teď? Já bych mu dal třeba nějaký lízátko do pusy nebo něco, ale on má jako zavřenou, to je blbý. Ne, já vím, co mu dám. Sorry, Martine, ale to je úplně dokonalý, tam krásně sedí. Ještě musím zamazat tu pusu za tím dudlíkem, ať to jako to vypadá, že to má v puse. Chtěl by to nějaký jiný motiv na tom tričku, že tohle je taky moc drsňácký, že přece jenom je to roztomilý koledníček, tak chtěl by to něco, co je takový dětský. Tohle je přesně ono, tak ještě takhle, tak, to je dokonalý. Ale myslím ještě nějak vylepšit tu barvu toho trička, protože červená se k tomu nehodí. Já nějak jako zamažu tady to, co tam je zatím, ten motiv a udělám trošku jinou barvu toho trika. To je fakt super. Sice tady je trošku vidět ještě ten řetízek, ale si myslím, že už nechtělo dělat, takže jedete jako, že to nevidíte. Tak a teď už nějakou jinou finální úpravu. Trošku bych mu ještě upravil nějak oči, to je jako takový roztomilý, že on se tváří přece jenom moc drsně a to se ke koledničkovi nehodí. Tak trošku ještě roztomilý očička a myslím, že to bude hotový. Jo, to je super, takhle bych se Martina možná ani nebál. To jako ne, že bych se ho bál, ale nebí mě. Ukládáme Martina, ještě mu tam přidáme trošku stínu dozadu a jdeme na dalšího. Tak jako dalšího tu mám youtubera, kterýho si hodně cením, hodně se vyhoupnul a je to... Zase Martínek! Tatra! Když vidím ty jeho vlasy, tak mi napadá jenom jedna věc, co s tím můžu udělat, ale vím, že už to dělal PewDiePie v nějakým svým Fabulizeru, takže prosím vás mě nehejtujte, že kopíruju, ale já musím prostě. Ale bože, to je úplně prostě přesný, tam krásně sedí. A když ho teď tak vidím s těma fousama, tak myslím, že to směřuje jenom k jedné věci. Jako teď bez ostrandy, ono mi to fakt slušelo, tyjo Martine, měl bys zase turban. Teď by to chtělo dát nějaký lepší oblečení, přece by neměl terorista nějaký super sexy tričko do Bčka. Tak to bychom měli, co teď teda, turban máme, oblečení máme, tak co mají ještě teroristi? Bombu! Tak, já myslím, že tohle je nějaká ženská ruka spíš, ale... Jinou jsem nenašel, tak se musíme spokojit, že prostě Martin má ženskou ruku, to nevadí. Je vtipný, jak on se k tomu tváří jako úplně normálně, prostě klidně, jako klasický všední den, no a tady máš bombu. Tak ještě jako opravím trošku barvy, ať se ta ruka víc hodí k tomu obličeji, on je nějaký vybledlej a pak už to bude mít asi hotový. Tak jsem udělal takový trošku potutelný usměv a kromanělský obočí, protože to prostě arabové mají a myslím, že Martin jako ten je prostě ready. Jdeme na dalšího. Wow! Tak abyste neříkali, že opravuju jenom kluky, tak to má pro vás jednu holku a není to nikdo jiný než Falenka se svým klukem, kámošem, strejdou. Synem, nevím s kým. Tak, co bychom ti provedli? Nejdobře, nebudu dělat, že nevím, co s ní provedu, protože jsem tohle fotku vybral záměrně, abych jí mohl vyměnit ksichty. Pane bože. Vypadá prostě jak nějaký Justin Bieber, jaký sexy 15-letý kluk, ty on sedí k těm vlasům. Falenko, že ty seš kluk. To je prostě takový výraz jako what you saying, bitch? Ten domé mě se s ním nechce dělat nic víc, abych to také nejradši nechal. To je prostě úplně dokonalá výměna, jak to krásně k sobě ladí, tyjo. Ne, dobře, má to být úprava Falenky, tak já nechám jenom tady ten ksicht a ještě si něco provedu. Ty doufám, že nikdo nebude koukat do mý historie vyhledávání na Google, protože Justin Bieber, Naked, Underwear bych asi jen tak nevysvětlil. Pane bože, to je úplně super, to bys fakt měl být klub, má nějaký sexy tělo. To jako ne, že by Bieber měl sexy tělo, ale no, tak dobře, tak ještě bych teda zamazal tu značku Calvin Klein, myslím, že jako Falenka si zaslouží mít vlastní značku oblečení. Necháme to jednoduše, uděláme prostě Falenwear. Tak, no, krása. Tak ještě jsem to trošku vylepšil, aby to tam jako víc pasovalo a myslím, že jsme hotoví. Falenka, sexy Justin Bieber, vlastní oblečení, co víc si přát. Tak jo, a jdeme na posledního. Lidi, normálně bych málem zapomněl na našeho milovaného, oblíbeného Slaška Selassieho. Myslím, že tady se hodně očekává, abych udělal něco s těma dredama, protože to prostě k Selassiemu patří a tak se to trošku vybízí. Ale já bych právě chtěl vidět, jak vypadá jeho ksicht s nějakým jiným účesem. Tak já trošku poprozdám po Google a najdu nějaký jako super účes. Lidi, já jsem něco našel, není to teda účes, je to celý člověk, ale jestli tam bude ten Selassieho ksicht pasovat, tak to bude prostě nejvíc epická věc na světě.
Kim Jong-un tam kom, jestli tam repasovat ten celý oxid, tak vám říkám rovnou, že se nepodělám smíchy, protože to prostě. Já myslím, že to se rýsuje docela dobře, to by tam jako teoreticky pasovat mohlo, tak uvidíme ještě. To prostě úplně dokonalý. Já už nic dělat nechci, to je prostě, tam sedí fakt jak prda na hrnec. Dobře, zkusím tam dát ty dredy, ty původní, co měl Selassie, jestli budu sedět ke Kim Jong-kovi, ale to je tak poslední a pak už s tím nic dělat nebudu. Takže já končím, s tím nic dělat nebudu, ukládám to, ještě vám dám slideshow ze všech youtuberů, co jsem dneska upravil, dole si můžete stáhnout, v popisku budete mít odkaz a končím. Pro toho video všechno. Nechci vám slibovat, že bude ještě další díl, protože vím, že těch youtuberů už moc není, ale i tak mi můžete do komentářů psát, koho byste chtěli, abych upravil třeba příště, ale prosím vás, podívejte se na ty starý díly, protože mi pořád dokola píšete ty stejný samý youtubery dokola. Ještě bych chtěl zmínit, že 24. a 25. července nebo jula budu na akci Video Hype v Ostravě, což je taková velká open akce, která se bude konat 4 dny. Já vím, že jsem zmínil jenom 2, ale k tomu ještě bude taková velká herní akce Landcraft, což je přímo pro mě, že jo, LOLko, Dota, CSko, to jsem celý já, gamer. Uvidíte tam mě, potom další sexy youtubery a na 4 dny stojí vstupní jenom 400 korun, takže myslím, že to bude super. Tak jo, podívejte se na stránky videohype.cz, do popisku dám událost, tam se přidejte, uvidíme se tam, dělá si všechno, mějte se krásně, skryjte básně, já se poručím a čusok!